Právě začíná další zpravodajský týdeník z našeho města. Vítám vás u televizních obrazovek. Bez pochyby nejsledovanější událostí ve Studénce byla volba nového vedení radnice. Po dlouhém jednání o koalici je konečně jasno. Ta je nakonec tříčlenná, složená ze stran a hnutí 21 pro Studénku, Studeňáci pro Studénku a TOP 09. Pondělí 3. listopadu proběhlo ustavující zasedání zastupitelstva města, kde bylo zvoleno nové vedení města na další 4 roky. Po 8 letech Ladislava Honuska ve funkci starosty vystřídal Lubomír Šobich, který tuto funkci v minulých volebních obdobích už 3x vykonával. Do konce roku chceme rychle nějakým pokračovat nebo efektivním způsobem se zapojit do té činnosti. Radní, kteří jsou v podstatě všichni noví, já už jsem taky z té praxe na nějakou dobu jsem nebyl přítomen. Komunikace s úřadem, příprava rozpočtu města bude hlavní záležitost. Je to ve vazbě i, že rozpočet města by měl být schválen, ať se může žádat o dotační tituly. Pokud není schválen, není tomu tak. Chceme pracovat intenzivně na nějakém dořešení toho záležitostí, převedení činností SAS-SAK, ať se to ukončí. A máme v programu, že chceme připravit plán činnosti nebo nějaký, řekněme, rozvojový záměr na volební období jako celek ve vztahu k finančním možnostem a k tomu všemu, co se kolem záležitosti ve městě bude dít. Místo starostu Miroslava Fabiana vystřídal Petr Odchodnický, současný předseda sportovního klubu Studénka. Radními zastupitelé zvolili Ivo Lazeckého, Rostislava Rochlu, Pavlu Honovou, Libora Slavíka a Ludmilu Palátovou. Budu se snažit, aby vedení města učinilo to, co jsem chtěla už před volbami, aby se podala veřejnoprávní žaloba na jednatele, protože jsem dodneska přesvědčená, že ten problém v SASu vůbec by nemusel. Nespokojena s výsledky jednání byla 3. nejúspěšnější strana ve volbách, Komunistická strana Čech a Moravy. Ta získala 4 mandáty v zastupitelstvu. Já osobně bych byl proto, aby byl takzvaný většinový systém, aby prostě občané rozhodli, první 21 lidí bylo zastupitelé, první bude pan starosta, druhý byl místostarosta, hotovo, protože když vezmete výsledky voleb, když získali 800 třeba hlasů a nemáme nikoho ani ve vedení města, samozřejmě my podpoříme rozumné a dobré návrhy, jak jsem zdůraznil, chceme proto, aby ve městě pořádek, aby byly pěkné chodníky, aby prostě město tak, jak to má, ale jako to samozřejmě takovou to věc podpoříme. Zastupitelé se na svém jednání neshodli na obsazení členů kontrolního výboru. Další návrhy a schválení proběhnou pravděpodobně na prosincovém zasedání zastupitelstva města. Pokud máte zájem vidět ustavující zasedání zastupitelstva ze záznamu, máte možnost se podívat na kanálu YouTube televize Odra nebo ve čtvrtek a v neděli sledovat ve vysílání naší televize. O budoucích plánech nového vedení se můžete dozvědět po skončení zpravodajského týdeníku. Hostem Petra Hradského bude právě zvolený starosta Lubomír Šobich. Pátek 31. října nabídl v městské knihovně na sídlišti pro žáky 8. a 9. tříd netradiční program. Studentům se představil známý ilustrátor Adolf Dudek, který se svým workshopem Nehulíme kreslíme učil všechny přítomné kreslit. Ilustrátor Adolf Dudek představuje předního kreslíře dětských knih v České republice. Své kresby dodal do více než 150 knížek, kterých se prodalo přes 3 miliony kusů. A díky tomu je nejprodávanějším ilustrátorem dětských knih u nás. Ve Studénce pak představil jeden ze svých projektů Nehulíme kreslíme, ve kterém učí malovat pomocí 4 základních geometrických tvarů. Každý si představuje svět kolem sebe a neví, kde začít, když neumí kreslit. No já je učím kreslit pomocí základních geometrických tvarů. Kolečka, čtverce, trojuhelníku a obdélníku. Že ty 4 základní tvary napostavíme na krajinu, na město, na postavy, úplně na všechno. A každý, kdo tu přijde, nemá žádné sebevědomí, že nic nedovede a odchází všichni jako kreslíři, kteří tohle všechno zvládnou. Takže důležité je dodat jim sebevědomí, že to zvládnou. Jedna lekce Adolfa Dudka trvala necelou hodinu. To je podle samotného výtvarníka minimální čas na zvládnutí základů kreslení, kdy se návštěvníci naučí vnímat tvary a přenést je na papír. Tohle je třeba město, které jsme nakreslili pomocí základních geometrických tvarů.
Takhle vypadá například krajina, kterou žáci 9. třídy nakreslili pomocí základních geometrických tvarů. No a pomocí tohohle zjednodušení světa se postupně dostáváme k těm složitým věcem. To znamená, že to více vykreslíme, více to propracujeme, ale na to pak jsou semináře, které trvají třeba 2 dny. Já mám na to 50 minut. Naučili jsme se teda kreslit a naučili jsme se vlastně nové věci, jakýma tvarama se tak kreslit taky. Mám z toho novou zkušenost, že vlastně kreslit může umět každý. Probírali jsme kreslit, jsme na tak. Třeba člověka. Podle těch geometrických tvarů jsme se učili třeba obličeje. Zajímavé akce v městské knihovně na sídlišti pokračují i v listopadu. Už v pondělí 10.11. si můžete něco dozvědět o starodávném americkém národě Anasaziů. O pár dní později ve čtvrtek 13. listopadu pak Petr Špůrek během přednášky Člověk tvor společenský nahlédne na lidskou osobnost ze všech stran. Sax Studenka pro vás připravil hudebně taneční večer pro seniory a pro ty, kdo mají rádi písničky zpěváka a herce Josefa Zímy. Jeho vystoupení je průřezem toho nejlepšího z bohaté a úspěšné umělecké dráhy. Koncert proběhne v pátek 14. listopadu od 18 hodin v Dělnickém domě. Velká detektivská cesta kolem světa, to je název představení na motivy velké kočičí pohádky Karla Čapka. Divadlo proběhne v neděli 16. listopadu od 15 hodin v Dělnickém domě a je určeno především dětem předškolního a mladšího školního věku. Sax Studenka pro vás na 20. listopadu připravil koncert v setínské trojice muzikantů Žamboši. Toto progresivní akusticko-folkrockové trio zahraje v Dělnickém domě od 18 hodin. Vstupenky zakoupíte v předprodeji v Dělnickém domě, v informačním centru, v městské knihovně a ve sportovním centru Zimák. V sobotu 22. listopadu proběhne v Dělnickém domě již druhý benefiční country bál. K tanci i poslechu vám bude hrát skupina OK Country. Uvidíte country dog dancing i westernovou show Jiřího Martínka ze Studénky. Pro všechny je připravena také bohatá tombola. Začátek je ve 20 hodin. Kdo by neznal komedii Františka Ringo Čecha s názvem Dívčí válka? Tuto legendární hru o přemyslovcích Vlastě a Bivojovi přijelo do Studénky zahrát v novém zpracování Pražské divadlo Artur s plejádou známých herců z filmů a seriálů. Skvělý Ringův humor, geniální text a hravost. To byl velmi chutný koktejl, který pro studénecké diváky namíchalo divadlo Artur v představení Dívčí válka. Nám se nejvíc líbila ta verze z 90. let, tak z toho jsme jako vyšli. Tam jsme v podstatě dokonale neměnili, to nemůžete změnit. To prostě funguje, to je vyhraný, to je osvědčený. Takže jsme si to s dovolením vypůjčili tak, jak to bylo. Udělali jsme ten zbytek po svým a doplnili jsme to mladejma, protože jak je v té předmluvě na začátku té hry, prostě je tam jenom 8 rolí a herců a hereček je spousta, kdo si chtějí v Dívčí válce zahrát. V roli Přemysla se představil Jindra Krígl, kterému sekundovali v rolích Ctirada a Bivoje Braňo Polák a Božek Slezáček. Nejvíce diváky pobavil božský Lumír v podání mladého herce Petra Buchty, který je známý především z televizního seriálu Ulice. V roli Vlasty měli možnost vidět diváci Pavlínu Mourkovou, Šárku a Kazi si s chutí zahrála Kateřina Podzimková a Barbora Motlová. Čtveřici žen doplnil Václav Upír Krejčí, který si získal publikum při každém svém vstupu na jeviště. U Ringa jsem hrál Bivoje a nikdy jsem nechtěl hrát vojena Čestavu, protože se mi to moc od Iráka nelíbilo. Tak jsem si to trošku udělal po svém. Dívčí válka je nejúspěšnějším a nejhranějším divadelním představením v České republice. Nově nastudovanou verzi si herci divadla Artur dali za cíl pobavit diváky. A to se jim ve Studénce podařilo. Ani dnes nesmí chybět sportovní výsledky. Žáci odehráli ve svém posledním fotbalovém utkání první půlky sezóny zápas proti Pustějovu. Vyhrát se jim bohužel nepodařilo. Studenka Pustějov 3-4. Ani Dorost nebodoval a s Budišovem prohrál 0-3. Muži naopak po dramatickém utkání s Odrami vyhráli na penalty 2-1. Stolní tenisté v dalších kolech neuspěli. Ani jednomu družstvu se bohužel nepodařilo vyhrát. Pstruží porazilo studénecké Ačko 10-8 a Střincem naši prohráli 10-1. Mořkov vyhrál nad Bčkem 14-4 a stejným výsledkem porazil Kopřivnice hráče Cčka.
První listopadové zprávy jsou u konce. Přeji vám příjemné sledování dalších pořadů televize Odra. Tentokrát vedle mě sedí nově zvolený starosta města Studénky Lubomír Šobih. Já vás vítám u nás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, zdravím i televizní diváky. Já myslím, že vás není třeba zas tak moc představovat. Vy už jste totiž jednou starostou Studénky byl a vaše funkční období vlastně skončilo v roce 2006. Řekněte nám, jaké je to vrátit se po těch 8 letech zpátky do funkce starosty města? Tak nemám nějaké zvláštní pocity. Ten obsah práce po těch pár dnech, kdy tam jsem, i s kolegou a s vedením úřadu zůstává stejný, jen ty postupy, jak řekněme úkoly řešit a jak fungovat v rámci úřadu jsou, řekněme, urychleny novou technikou a novými způsoby práce. Na to si, jsem přesvědčen, si zvykneme nebo zvyknu já velmi rychle. Může být ta práce efektivnější, než když se pořád jenom papírovalo a jednalo osobně. Na druhé straně mám zájem, aby jsme udrželi takový ten lidský kontakt, jak na pracovišti se všemi zaměstnanci, s kterými přijdu do styku, a samozřejmě i ten kontakt na veřejnost stále preferuji, aby byl osobní. V tom tu zkušenost mám, v tom to pro mě není nic nového a myslím si, že navázat na to nebude tak těžké. Vy jste vytvořili koalici, vy jako Studňáci pro Studenku jste vytvořili koalici společně se Sdružením 21 pro Studenku a stranou TOP 09. Proč zrovna tato koalice, v čem jste se vlastně shodli? Já už jsem říkal několikrát, že ta vyjednávání po volbách nebyla jednoduchá. My jako Studňáci pro Studenku jsme měli zájem zapojit do nějakého koaličního vyjednávání i potom do nějakého finálního produktu, pokud možno více těch kandidátních stran. Ale už je to tak, že jednají lidé a mají své názory a hledá se cesta, prostě, která je nějakým výsledkem. Pro nás takovým základním signálem byla stanoviska voličů, kteří volili nás, a my jsme z toho pochopili, že volili v drtivé většině i stranu 21 pro Studenku, tak i přes prvotní nějaké neschody nebo nesoulad v názorech spíše organizačních, kdo kde jak, jsme pak pochopili, že volič a voliči si ve velké většině přejí, aby právě tyto dvě kandidátní strany vytvořily koalici a pokud možno přibrali k tomu ještě minimálně jednu stranu, což se ve finále podařilo. Proč teda vlastně, jak už jsem říkal, proč ta koalice, v čem jste se vlastně shodli, co byl ten spojovací článek? Tak spojovacím článkem byly určitě i programy těch kandidátních stran, s kterými šli do voleb, kde jsme se shodli na řadě věcí, ať už se to týká rozvoje města, případně i pořešení některých zásadních záležitostí z nedávné minulosti, a taky ve vztahu k nějakému vypracování plánu činnosti, ať už řeknu krátkodobému, anebo potom dlouhodobějšímu, zmapování toho stavu, který tam teď je. A taky takovým obecným heslem těch kandidátních stran bylo, že chtějí dostat do vedení města, do zastupitelstva a do rady nové lidi, řekněme mladší lidi. Já neodsuzuju nikoho, sám taky nejmladší nejsem. Ale myslím, že je to dobře, že se tam řada takových lidí dostala a že může pomalu přebírat tu štafetu té práce v samosprávě. Jak jste řekl, máte nějaké krátkodobé i dlouhodobé plány, můžete mi je trošku přiblížit, začněme nejdřív s těmi krátkodobými. Krátkodobě chceme připravit rozpočet města na rok 2015, který v této chvíli připraven je, ale chceme mu porozumět, chceme ho rozborovat a přijmout tak, ať uspokojíme pokud možno co nejvíce požadavků. Potom je potřeba dokončit investiční akce, které jsou rozpracované během příštího, eventuálně během roku 2016, ať už je to mateřská školka, poštovní,
některé záležitosti na komunikacích a pak a další samozřejmě, nechci jmenovat všechny, a strašně rádi bychom rádi připravili řešení takových palčivějších otázek, jako je parkování v centru města. Víme, že zimní stadion je v havarijním stavu, základní škola Sjednocení potřebuje řešení, celý objekt, a těch priorit je hodně a myslím si, že bude dost těžké stanovit opravdu jejich pořadí vzhledem k právě možnostem, který město bude mít, těm finančním možnostem města v příštích letech. Dojde tedy v nejbližší době i k řešení problému, který se tady omílal už delší dobu, a to SAK versus SAS. Budete to nadále nějak řešit, tenhle ten problém? Určitě je to i jeden z bodů hlavních koaliční smlouvy všech tří partnerů. Chceme tu záležitost rozkryt, uzavřít a dále se jí nezabývat. Tak, aby SAG jako organizace, která teď zastřešuje sportovní, kulturní a další dění ve městě, už nebyl navázán na něco z minulosti, ale prostě byl čitelný organizačně, hospodářsky a vůbec jako celek, jako organizace příspěvková města. To znamená, jaké budou ty nejbližší kroky v této problematice? Začali jsme provádět rozbor, řekněme, převodu činností z minula mezi SASem a SAKem. Tam hledáme, pokud tam je ten problém, tak tam by se měl najít. Pokud to bude tak, že tam ten problém je, tak potřebujeme, řekněme, odborná stanoviska k tomu, co se s tím dá nebo nedá dělat. A potom je určitě potřeba celou, nejenom u SAKu jako takového, ale my jsme začali tu práci a děláme už ji 3 dny, kdy mapujeme přesně a rozborujeme činnost všech odborů městského úřadu, debatama na vedení města, připravujeme základní informaci pro nové radní, co se na těch jednotlivých odborech pracovně děje, co který zařizuje, co momentálně řeší, co chce řešit do výhledu. A z toho právě chceme poskládat jak ten krátkodobý cíl, tak ty dlouhodobější výhledy. Ať už je to v údržbě majetku, v investicích, v podpoře školství, sportu a tak dále a tak dále. To bylo všechno, řekněme, v programech nejenom kandidátních stran, které tvoří dnes koalici, ale v podstatě je to stejný obsah programu i ostatních kandidátních stran. A v tom já vidím i takovou možnost na zastupitelstvu o těch záležitostech diskutovat jaksi věcně a rozumně se všemi zastupiteli, nejenom s těmi, kteří tvoří koalici. Když už dojde na ty projekty, jakým způsobem vy hodláte vlastně využívat a získávat peníze z dotací a podobně? Tak ten způsob je standardní, musí se připravit pojmy, vize, ty představy musí schválit někdo, kdo je může, jak si posunout dál, to je rada zastupitelstvo, znát zhruba možnosti, právě to by se mělo objevit v nějakém tom výhledovém plánu, který by měl být pokryt i s financemi vlastními obce nebo města. A pak je bezpočet titulů, které momentálně fungují a jsou živé, a je bezpočet, které se budou připravovat a budou se na centrální anebo i na regionální úrovni vypisovat. Vy jste na zastupitelstvu mluvil i o auditu na úřadě. Můžete nám přiblížit, co to vlastně bude znamenat a obnášet? Tak ze svých bývalých působení vím, co je personální audit. Je to velmi složitá, náročná věc, je taky drahá. A bude to věci radních, případně zastupitelstva, které schvaluje prostředky na takovou činnost, aby se našlo smysluplné zadání po těch diskuzích, teď řekněme první 2-3 měsíce, tak aby se jednoznačně zodpověděla otázka, pokud by taková padla, že městský úřad má takovou organizační strukturu a je tam tolik pracovníků s takovou pracovní náplní, že to odpovídá těm potřebám a ta efektivita je odpovídající tomu stavu, počtu a nákladům, které to sebou nese. Nechci předbíhat, je to opravdu jeden z požadavků i členů koalice,
ale musí se naprosto zodpovědně a citlivě připravit i vůči těm lidem, kteří tam pracují. A vlastně vůči celé organizační struktuře, kterou samospráva řídí, ať už jsou to i organizace příspěvkové, anebo nějaké organizační složky, které tady taky existují. Moje poslední otázka. Chtěl byste navázat na něco, co jste začal před právě 8 lety ve vašem funkčním období? Je vůbec něco takového? Tak určitě těch věcí bylo víc. Některé byly realizovány. Já se pokusím i s znalostí toho, že na centrální úrovni, na vládní úrovni Ministerstvo místního rozvoje připravuje rozjezd dotačního titulu na startovací bydlení, který byl v těch letech 2002 až 2006 aktuální, a my jsme na něho reagovali tím způsobem, že se připravila dokumentace pro výstavbu 72 nebo 76, tuším, že 72 bytových jednotek na ulici Sjednocení naproti letního stadionu. Bylo to ve finále už v takovém stavu, že dokonce byla ministrem podepsána dotace zhruba 43 milionů korun. Ale skončilo zrovna volební období, že jo, přišly nové volby, nové vedení města nebo zastupitelstvo na to mělo jiný názor. Nerealizovalo se to a myslím si, že pro naše občany ve Studence, zejména mladé rodiny a mladé lidi, ten problém znovu nastane jako aktuální, a pokud to jenom trošku půjde, takže bychom mohli oprášit dokumentaci nebo ji pozměnit. Nezačínali bychom úplně od začátku a to bych si přál, pokud by se podařilo jak připravit, tak zafinancovat. Jestli ta možnost bude, tak proto chci udělat maximum ve smyslu té vaší otázky. Tohle byl nově zvolený starosta města Studénky Lubomír Šobih. Já vám děkuji, že jste přijal naše pozvání. Mějte se hezky. Já vám taky děkuji za pozvání. Na shledanou vám i televizním divákům. No a s vámi, diváci, se těším na viděnou zase příště.